Propojení realit s Feng Shui. Tento unikátní koncept vznikl v hlavách těchto dvou pánů. Pana Jana Pípela za virtuální realitní kancelář a pana Roberta Halusky za Feng Shui 168. A my už si prozradíme, jak taková myšlenka a takový koncept vypadá. Řekněte nám, jak funguje vaše propojení s Feng Shui. Propojení s Feng Shui vlastně vzniklo na základě určitého průzkumu, že 90 vteřin, vlastně prvních 90 vteřin rozhodne, vlastně jestli nemovitost člověk koupí nebo nekoupí. Jak vlastně, jak se v tom cítí v té nemovitosti, což je vlastně energie a jiné, jak ta nemovitost vypadá. Proto se snažíme i nemovitosti upravovat vlastně s našimi designérama a vlastně ve spolupráci s Feng Shui 168 a panem Robertem Hauskou vlastně děláme nějaké základní úpravy zásad Feng Shui. Tím pádem ta energie tam samozřejmě krásně funguje a nemovitosti se tak líp prodávají. Pane Haluska, jak funguje spolupráce Feng Shui s virtuální realitní kanceláří? No, funguje fantasticky, protože podle pěti elementů přírody, když podle Feng Shui, vznikla i tradiční čínská medicína a není nic lepšího, než řešit dům celistvě. Takže se na něj podíváme z hlediska energií a jeho světových stran, tak, aby ta nemovitost byla prodatelná co nejlépe a pokud možná.